spíš na okrasu, ty vole. Tak jo, chlapi, pojďme. Já jsem si spíš představil, jak tam stojí jako okrasně u té vleky. Ale fakt profesionálně, a bez nás si... Bez nás si líti, se vyklad na krku. A ani moc drinka, já jsem si tam čapnu. Nic prokazatelného, být dobří, kámo. Ty vole, nic. Co si tady navaluješ? OK. Máš jednu a ledvinu. A co si to dovolíš? A říkám, mohl jsem tě ještě svázat. A tu chvíli jsem si říkal, OK, je na čas. Na čas se vytočit Urbana, vole. Ne, to byl jsem volal až pak venku. Viktor Uklízeč, ty vole. Objevil se. Jsem napřed zkusil, jestli prostě se nevyspí v obejváku, ať někoho neotravuje. No. Tak jsme ti tam uklízeli jeden dárek, ty vole. Jdem na to, dopadne. Ale já jsem ji ustal profesionálně, kámo. Jo? Říkal jsi ještě, nebo? Ne, ty vole. Kyblík, jo? Kyblík, já jsem v pohodě, já říkám, proč to tady nechám. A to ne, já jsem jí právě ještě sestavoval pro brejle a já jsem ji nechal dole. A jsme si volali, říkám, hele, připravit si trase pro město. Můj bučil. On to s ním kopím fakt neumí, to je marný. Jo, jdeme, pojďte jo, jdeme tam teďko. Tu vleku jim tady nech, nebo jim dej. To není naše? Ne, je to vaše. Jo, je to. Jo, takhle, my si bereme i vleky. Oh. Tak jako máme taktiku, kluci, povídejte. Dobrá taktika. Takže zase budeme se učit defendit. Ale myslím, že na výběr nemáme, to nám ještě šlo. A jinak tady tudy se nesmí procházet, tady by měl být provaz. Myslíš? Jo, tady jsme to válili k tomu zvlášť. Myslíš? Ale já myslím, že jsme to, nebo... Nebylo to tady náhodou? Nedělali jsme to další? Ne. Nemají tu černý ty, vlajku? Jo. Asi, ani nevím, kde jí měli položeno. Ty musíš, ne, kdyby nám to nevěděl, naběh se špíči. Musíš běhat s nějakým příkazem, běhej tady, jak se jmenuješ? Petr. Tak běhej s Petrem. A když máš teda tu vlajku, tak se nesmí dát nebo už se může? Nesmí. S naší můžeš. S tou jejich nemůžeš. To jinak by jsem prostě mohl přiběhnout, vzít vlajku a utít zpátky. Ne, bez zbraní a sprintovat. Tak co, můžem? Jo, 5, 4, 3, 2, 1. Už dostal štít, do prdele. Tak pojďte, jdeme. Jdeme se projít aspoň. Jo, my chodíme a oni drží pevnost. Ne. Jo, vypadá to tak. Teď se to otočilo zase. Ty vole, se drží jednoručně. Není těžká kůž. Na něj to je moc velký. To je fakt kopec. Nevyserem se na to. Rosole, ty si koleduješ. To je takový Rosol, ty je dítě. No. Ne, my třeba to bude. Já jsem ještě oběhnul. Jo, mám. Jo, ty sráči, ty vole. Ne, pozor. Vyběhni jako pičko, vyběhni. Vyběh si pěkně. Dobrý. To má jeden dolů. Rychle, mrtvolky. Kluci, bylo to dobrý, ale musíme do toho dát trochu srdíčka. Jak ten prolomí jeden, tak jdou všichni. No právě, musíme se snažit a když někdo umře, řekněte mrtvé, ať víme. Já jsem byl jako tam, když mě oběhli aspoň. Jenom že to vezmu Někdo tam zadem. má u sebe fritou vlastně. Já taky, ty jsme tu jednu odrazil kopím, jak by jí fritou do sebe tu druhou měl. Kolik má fritou životů? Kolik má životů? Všichni máme dva, my máme 3, Oni 2 ne. oni mají 2. Už máme 3 a pošla na 2. Takže já jdu zadem. Jo. A podívej se, jak je to tady pěkně zoraný. Kluci, máme obíhač. Neboj se!
To je jedno, stejně s vlajkou nemůže zpátky běžet. Jirko, záda. Kdo tam je všechno? Váš běžec. Pojď, vyběhni ani. Pojď, nezabít třeba. Jdeme. Je to vpravo. Taky vpravo. Máš strom za sebou, pozor. Potřebujeme tě. Máš 3, jo? Víš to? Co? Já 3 teďko, no. Máme furt 3. Promiň. Pojď zpátky do hradu. Do hradu pojď. Pipine, nebo jak se jmenuje. Do hradu pojď. Bacha! Děvka. Vidíš ho, kde stojí? Stojí za tebou, tobě zády. Chlapi, potřebuji vás, pojďte, jdi. Záda, kluci, jeden aspoň sem. Ty tady! Jsi mrcha, vole! Pojď, stáni se. Dobrý. Tak jsme odolali. Dobrý záda. Já neumím fotit, když mám malý prostor, já prostě s tím mečem se to zasekávám. Nejlepší je se prostě tady nacpat s tím štítem k tomu stromu. Právě no, ale já právě jak mám jakože popravit, tak se prostě zasekáváš. To je pro tebe, když máš štít, když se nacpeš sem, tady si stoupneš kousek za strom, Jo. tak odsaď na tebe nemůžu. Jo. A když si stoupneš takhle, tak ještě víc nemůžu. A ty si kraješ víc. Jo, dobře. To bude na Facebook, na YouTube. Co? To bude na YouTube. Ještě nevím, zatím to budu mít počítač. Jo. Já to spíš zkouším opery. Blikám. No, ale já jsem si to vypadá. Já jsem to aspoň to video na ten face. To se Nebo s Martia jsem se mnou ten sestříhám to napřed. Martia dělal dobrý video, paníček. Já to mám jako zkoušku teďko. No, Já ani nejsem jistý, jestli natáčím nebo ne. ale svítí to, jak mi mohlo. Jo, bliká to. Ale video bych to zadek, tam krali. Počkejte, čekejte ale. Čekejte, ještě začím, až kdyby někdo šel doprava. Když to kuší, aspoň mimo ksicht. Pojď kousek, půl metru dozadu. A dobrá, no. Jo. Ještě mají nohy. Šíp před sebou, pojďte. To mám jeden dolů. Trefy, jo. Pipin Jo, dostal. tebe přes záda to co? Promiň? Jazzy, on ti to urval, Pipin. Co? On za to chytil mečem. Jo, aha, to je jenom vyháklý, Tak je to vyháklý, je to dobrý. A ty taky, to není štít, vole. Já se tím nebránil. K tobě se nemají ani dostat, ty máš stát tak daleko. Tak co je? Stojíš tam nebo co děláš? Tak nabíjej vevnitř, ne venku. Tady kluci, já nechtěl. Právě jsi podepsal rozsudek. Do piči! To mrtvý.
udělej to. Já to nevím. On to i ohnul. Jo, on to zlomil komplet. Já ne. Já. Neží s tím bránit, vole. Já jsem nebránil. To je, jeho meč se levitačně vznesl a zlomil tě kůž, jo? Pojď zpátky. Pojď sem, tam si. Pojď zpátky. Jsme to mohli vzít předkem. Jirko. Já ti se sbírám. Krej dělej záda. Promiň. Dobrý? Sorry. Ty jsi měl v ruce. Kluci a Kristýno, komunikace, když vezmu vlajku, my nevidíme, prostě mají vlajku. Něco řekněte. Blonďáku, dvouručka s jednou ručkou se drží asi blbě, ne? Tam se, že to je jednoručka. On takový. Dobře, si mám jako dvouručku, jak máš dvouručku. Mám taky něco nechat. Pojdem ke stromu. Záda, zabo! Mrtvej. Zapomněl jsi? Jsem, jo? Pojď se mnou, nepočítejte. Jedna, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pojď. Zase do koulí. To nebylo koulí. Jsem se tě ani nedotkl. S mojí partou. Vypine. Teď jde na jednou s mojí partou. Hele, do té kuše jsi nemusel dávat takovou ránu, jo? A on se s tím brání. Nebránil. Já šel takhle rukou. Co je za co? Jak co je ty vole? Já mám zbraň, takhle se bráním. Jestli mám kůž, tak ji nemám takhle, ne? Je jasný, že ti to nezlomil, když jsi měl kůž mimo. Je jasný, že ti to nezlomil, když jsi byl 5 metrů daleko. Já nevím. Jsem tě viděl s tou kuší, jak s tím zacházíš taky. Tak jdeme, všichni živí? Jo. Tak jdem. Jdem se taky zaútočit. Jo. Všichni. Jdi záda. S Kristýnou. A nenechte se tam zabít rychle. Díky kraj. Já jdu mezi vás. Hej, vlajku mám, vole. Kurva, vole. Ne, ale. Co je? Co? To nechal umřít. Koho? No, našeho vlajku noše. No aha, koukat se. Já si dělám, že jsem si
Jo, takhle. Co do píči, co jsem vám říkal před chvilkou? Když mají v lajku něco říct! Ty vole, jak nevěděl? Stojíte u toho! Vidíte, chybí vám vlajka, ty vole! Oni museli říct, že jsem byl já tady. Teď jste tam šli, byli jste tam 3. 3 jste tam byli. Sorry, já jsem fakt neviděl. Já chci jiný tým, ty vole! To není týmem, To je týmem. to je velitelem. Nebo mě neposlouchaj. Tak 3 jenom, máte 4 životy. Sajk. Jo, snad jo, bliká to. Ani se nesedej, ty vole, zvedni se. Start, jdem. Ty budeš obíhat teďko. Co? Máš dual wheel, to musíš. No takhle. Vy dva buďte u sebe. Chci slyšet, co se tam u vás furt děje. Někdo z vás něco říká, mluvte furt. Čas jdou záda. Jo, vidím. Jasně. Ahoj kluci. Vlastně. Bordel. Tak já nekradu. Pojď venku. Jsem, nemám tenkrát pojď. Je to tak. Roso, co tam čumíš? Dělej! To je podpora. Dělej, co tam čumíš? To je tým. Uhni! No piči, ty vole. Pojď do ní, naběhnem. A jdem. Ha? Vlajka! Vlajka! Někdo živej? Já ne. Já musím to, prosím. Co třeba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vlajka dole! Nesmíš běžet, co svůj můžeš běžet. No, teď já mám svůj. Jo, jo, ty vole. Nikolo, zpátky pojď. Co je? Na to nevím, taky si myslíš. Dávej si bacha na záda. Jo. Co říkali? Dejte kolik já mám být půl čtvrtý doma. Tak po páté. Tak můžem? Tak jdem, aspoň, ať nestojíme. Mě to musí zajímalo, takže Jazaki. taky. Já a tady ty představci, co bude, když nevadilo. A nebo kouči můžeš říkat. Taky dobrý. Že když je pak domů po tady ty představci, co by Jo, nevadilo. jo, Když pojď, najdu jo. vlakem, tak Klidu, nevím, kolik mi to je zvítat. Tak si to zjistím pořádně. ty buď proti němu. Já? Ne, ty ne. Ty pojď sem. Rosole, dělej, utíkej! Kopy! Oni nemůžou, buď v klidu. Pojďte zpátky. Pojďte zpátky, nebo vás vyklepnou zezadu. Pojď zpátky, covej furt. Jsme 4. Teďku pojď. Jsme 4. Rychle, rychle! Zpátky, utíkej. Pojď. Pojď. Já jdu do zádu. Máme do zádu nebo kam? Jo, mrtvej. Tak dělej, utíkej, nestůj.
Kryj se. Vem jí, já jsem na to. 10. Dělej, Pipě! Uběhal. Kde jste kdo? Jardi, záda, vole! Dělej, nech tam tu vejku! Utíkej! Když nebuď chytrej vokouna. Dobrý kluci. Stůj víc s tím štítem ven. Jo, já jsem... Nemusíš bránit strom. Koukej. Takhle stůj s tím štítem. Měl to hodně takhle. To je zbytečný. Pak tě vyklepli z té druhé strany. Jo, Kluci jedou hodně po nohou, to si všim taky. taky. Já jsem si taky zamířil taky na... Za chvilku se naučíš dávat tam ten štít rychle. Jo, to je o tom říct. Jak se s tím bojuje, s tím štítem dobrý? Ale dobře. Kolikátka to je? 8 nebo 1? Nevím. Ještě na to utáč. Dobrý teďko. Udělal si ty jdeš na to utáč? Nevím. Já musím být na Vánoce doma. Jasně, už jdou. Hello! Ale kolik je hodin, já musím být už zpátky doma. Ještě rozhodu. Půj tady. Se kolik toho nepřijdou ostatní. A stůj tam, kde stojíš teďkon, ne? Nechoď dopředu. Couvni si ještě klidně.